Místo složitosti je film číslo 2, pokud se jedná o trilogii, tak tohle má navazovat, nebo být prvotní počátek. Já vlastně se v tom úplně jako nevyznám. Vlastně oba dva jakoby snímky, jak popřední místo složitosti, tak nejsou zatím určující v tom, jako který je první, anebo který je druhý. To propojení, který může jako být nějak narrativně jako vytvořený, tak bude až v tom třetím díle vlastně. Že tam by se mohlo odhalit svým způsobem, pokud tomu dodáme příběh, který celkově je příběh, tak vlastně můžeme si pak jako určit, co jakoby z toho, co se dělo v těch filmech, jako bylo první, nebo co čemu předcházelo a co na co navazovalo. Během natáčení prvního filmu jste očekával, že to bude trilogie, nebo to byla nějaká volná adaptace, kterou jste si vytvořil a pak jste najednou posléze zjistil, že už to téma chcete rozpracovat víc? Jo, vlastně z prvopočátku to byl bráno jako samostatný jako film, který neměl být nějakým způsobem vlastně jako rozšířený, ale potom vlastně v rámci jako různých náhod a tak, když jsme se vlastně setkali po nějaké době jako s herečkou jako Danou Villařovou, tak vlastně jsme o tom mluvili, diskutovali a přemýšleli jsme, jak to jako rozšířit, čím jakoby doplnit a že z toho může být jakoby něco víc. Jaké jsou, pokud ti můžu jako tykat, režisér? Mně se líbí to říká, ale jak jsi vlastně na to jakoby přišel, že to téma, jako kdy vás, jak to jako ve vás jako rezonuje? Otázka svobody se tady řeší docela hodně, k tomu bych i já jakožto kameraman mohl něco říct. Ale mám pocit, že otázka svobody je něco, co tady jako nezaznívá. Všichni se odkazujeme na svobodu, potažmo demokracii. Tak v čem vlastně vidí tu demokracii, teda tu svobodu, jakože, kde se ten člověk jako nachází a jaký jsou východiska? Existuje nějaká svoboda, nebo jsme nějak zakomplexovaně prostě a systematicky vedení k něčemu a neuvědomuje se svoji vlastní pozici? O čemž ten snímek jako trošku reaguje, nebo na to, jak navazuje? Tam právě asi pro mě nejprimárnější bylo, že to téma svobody, že vlastně bráno strašně jako banálně jako ve společnosti jako obecně, že je to tak důležitý pojem, ale vždycky ho zaobalujeme do různých jako frází, formalit a tady jako věcí, že ale skutečně jako nevíme, co to ta svoboda je, co to všechno obnáší. Někdo může vnímat jako svobodu jenom něco jako, že tady se může svobodně jako vyjádřit, jako máme svobodu slova, nebo že si může dojít na film, podívat se na film, na naše popřední. Svoboda, nebo za mě, že je pořád stále jako neprobádaný pojem. A myslím, že asi by bylo fajn jako zjišťovat a rozšiřovat svým způsobem ten pojem svobody a vlastně zjistit, co všechno do toho spadá. A bere se jako samozřejmý pojem dnešní společnosti. Já bych si mohl zeptat našeho pana moderátora, co si představí pod pojmem svoboda. Tak svoboda cestovat, že? Svoboda slova, svoboda svého názoru na něco, že mě nikdo nebude cenzurovat vlastně, co je správně a co ne.
vrátíme zpátky k tomu filmu, tak on ten film je docela psychedelický. Neříkám, že je ovlivněný spoustu drogama a alkoholem. To vůbec ne, to bych ani tady jako nechtěl zmínit. Nicméně ten samotný střih v člověku vyvolává právě takovou jakoby zpětnou reakci, kdy prožívá sebe sama v různých situacích. Za mě, jakožto tady spolutvůrce toho filmu, jsme se o tom bavili jako docela hodně a on ten výsledek měl jako spočívat v tom, že žádná svoboda neexistuje. Že jakmile si prostě myslíme, že naše jednání je nějakým způsobem svobodné, tak absolutně ne. Že vždycky se stavíme do nějaké kontrapozice, která vznikla a to už nás jakoby činí determinovanými. A pak akorát bojujeme takhle jakoby pořád proti sobě, což ten film by měl být převážně. A já bych se chtěl zeptat jako jenom ještě Vojty, je tam nějaká metafora toho filmu, protože ten film je hodně lyrický, je hodně jako poetický, jestli v tom jste chtěl jakoby zanechat nějakou stopu a odkazovat na něco, protože já jsem si v tom našel své. Je tam ten důležitý koncept té nejasnosti toho pojmu svobody a toho, jak člověka jako můžeme nahlížet, jak k němu jako přistupovat. To je právě princip těch vrstev, které tam nějakým způsobem jsou spodobněny, tak vlastně my tak jako fungujeme do jisté míry jako více vrstevnatý jako bytosti svým způsobem a hromada jakoby věcí, jako problémů, jako se odehrává vlastně jakoby uvnitř a musíme to hromadu jakoby těch vrstev jako řešit. Je tam ten samostatný boj jakoby s jednou vrstvou, prostě nějaký boj, který jako nikdo jiný ani nemůže jako vidět žádným způsobem. A proto jakoby nemá ani ten prostor nahlížet jakoby na toho daného člověka správně a proto taky nemá potom tu možnost jako určit, co svoboda je a co vlastně svoboda jako není. Nejdůležitější práci toho filmu může ukázat vlastně princip jakoby těch vrstev, to, co všechno v nás jako může být. A vlastně to není jakoby samozřejmostí. Tam je primární to, aby ten čas byl svým způsobem jako svobodnější a každý ten aspekt jako toho jednotlivého času vlastně, aby ten člověk jakoby tu svobodu v tom čase jako našel. Což jako svým způsobem, když je tam ten princip té budoucnosti, tak ten stálej právě ten věčný boj o tu svobodu. To je krásně řečeno, já se chytnu asi možná toho slova omezení. Vnímáte nějaké své omezení v tom, co byste jako chtěli do budoucna, co vám jako brání v tom, co byste chtěl? Co je to omezení? Kde vlastně nemáte tu svobodu, kdybyste ji chtěl, ale nemáte ji. Momentálně asi nejvíc finanční. Jakože bez peněz tak vlastně dneska nejde dělat skoro nic, nebo jako jde cestovat třeba, ale je to mnohem složitější. Takže taky ty low cost věci jsou tu. No to určitě, ale společnost je tak dynamická, že už na to nebere ohled. A ketamin si za to nekoupíš. To vůbec ne. No jenom ještě, když se vrátím jako k té předchozí otázce, no. Já totiž mám pocit, tam jako je ta metafora toho, že mnoho lidí, a pokud jako můžu mluvit jako za sebe, co jakoby jsem cítil z toho filmu, nebo z toho snímku, že žijeme v nějakém extrémním chaosu. Chaos města a chaos města vlastně ilustruje to, jak se v něm snažíme my najít tu svoji pozici. Jsme nějakým způsobem ztracení, ztrácíme identitu a ta identita je to, co nás vlastně jakoby odosobňuje. A abychom našli jakoby cestu zpátky sami k sobě, tak
mám pocit, že ten film o tom jakoby krásně pojednává, že i když jsme ve městě a žijeme nějakým zíralým životem, nebo nechci říkat zíralým, jako je to možná nějaký jakoby svobodný život, který jsme si vybrali a můžeme tam chlastat, můžeme tam dělat spoustu různých věcí, tak se vždycky prostě probudíme do situace sami se sebou a musíme si položit otázku, jako kým jsme momentálně. A v tom já vidím ty roviny, že je to situace, ve které se opakujeme každodenně, neděláme to my, děláme to všichni. Možná nějaký lidi to jako třeba nedělají, ale jakoby v tom městě se snažíme jako generovat právě takovouhle jakoby opakující, nebo tu repetitivnost vlastně v tom, jak jsme ztracení a stačí nám to a vlastně jsme s tím spokojení. Tak co bys vlastně jako chtěl to říct s těmi lidmi, co jsou spokojení a takové věci zažívají? Spokojenost je jakoby jedna věc, ale já věřím, že lidi jako obecně, že pořád jako mají hromadu rovin, o kterých třeba ani jako nevědí. Člověk, který žije nějakým třeba spokojeným životem, tak nemá možnost právě třeba pochopit ty jiné povahy. Zlehčuje situaci toho člověka, protože nevidí složitost. Aby ten jiný člověk byl svobodný, tak jako nehledá to právě třeba v té spokojenosti, že on by mohl najít úplně ty samé cesty jako ten člověk, který je spokojený. Ale ta spokojenost ho jakoby nedefinuje, nebo že hledá pořád něco jiného a to je právě ten princip té jeho svobody. Tak to já možná jakoby vnímám v tom, že člověk by měl být autentický a možná na to budu mít jednu z posledních otázek. Vnímáš se jako autenticky, jsi sám sebou, protože mám pocit, že v dnešní společnosti, tím, jak jako všichni jsme na těch mobilech a tak různě, že máme nějaký algoritmy, které nám jako nás uzavírají do nějaké vlastní pozice a ztrácíme jakoby sami sebe. Dokážeš nějak jakoby s tím nějak bojovat, s tou svojí identitou, potažmo jako najít si svou autenticitu, být v tom, nebo jakoby kopíruješ nějaký trendy, které prostě tu mezi náma jsou? Tak určitě nejsem tak autentický, jak bych chtěl, ale dost mi v tomhle pomáhá malba. Možná řekl, že právě samotný film Popření využívá spoustu prvků skrze kameru, kdy se zaměřujeme na nějaký ten detail. A ten detail je důležitý v tom, že mnoho lidí právě je součástí nějakého kolektivního jednání, nějaké městské kultury a nějakého urbanismu a vůbec to nevnímají v potaz. Proto v tom filmu samotném jsou některé věci, kde se zaměřujeme na ten samotný detail, že ten je důležitý. I když to někdy nemá to být součástí filmu, tak jsme se na to snažili poukázat. A teď bych možná dal prostor pro tady naše diváky, jestli mají nějaký dotaz, otázku. Já bych měl a jak bylo vlastně řečeno, přímo ty vlastně, Sebastiáne, tak si říkal o těch algoritmech, které jsou v naší společnosti nějakým způsobem zakotveny. To znamená, že, nebo jestli to chápu dobře, máme na sebe v rámci dnešního zřízení, ať už je to prostě kapitalismus nebo demokracie, ať už si pod tím představíme cokoliv, ušitý nějaký role. A mě by právě zajímalo, jak právě tyhle ty role, ze kterých se, nebo respektive lze se z nich vymanit, jako aby jsme našli tu svobodu, lze ty role, protože tady jsou, nějakým způsobem je porovnávat s tou nějakou vnější svobodou, protože vlastně nevím, co si pod tou svobodou úplně představit.
Tak o tom je samotný ten film, že jsme se snažili udělat jakoby vnější svobodu, která má manifestovat to, že žádná svoboda svým způsobem neexistuje. My jsme se tu narodili asi skrze nějaký determinismus a teď musíme nacházet sami v sobě vlastně způsob toho, jak s tím naložit a jak v tom světě existovat. A o tom byl ten samotný film, že žádná svoboda neexistuje. A ono to nemá jakoby skončit tím, že jako buďme všichni nihilisti, ale spíš jako pojďme si to uvědomit a pojďme společně si užívat ten život s ostatními. Ne na základě toho, jakože chceme něco docílit, jako můžeme jít do nějakého asketismu a se trvat v něm, ale to podle mě není řešení, je to nějaká radikální struktura, ve které se jako pohybujeme. A já nevím, možná těm lidem to dává smysl, ale jsme prostě lidstvo, chceme spolu sdílet, takže asi šlo o to spíš uvědomit si nějakou svou pozici interně a skrze ten film to pochopit a potom následně jako jít mezi lidi a bavit se o tom, jakože otevřít spíš otázku té svobody. Děkuji. Máme tu ještě tak nějaké další otázky? Tak tímto tento večer prohlašuji za zakončený. Já vám děkuji všem, co jste přišli. Toto byla předpremiéra a můžeme se těšit na premiéru, která ještě nevíme, kde bude, ale bude stát za to.